Ve Velké Británii vzrostl prodej Dostojevského knih o 177%. Informuje o tom respektovaný deník The Daily Telegraph. Britové kupují hlavně zločin a trest, běsy, zápisky z podzemí, jejich tržby se zčtyřnásobily. Dostojevský se v žebříčku nejprodávanějších autorů klasické literatury vyšplhal ze 40. na 4. místo. Čtenáře přitáhl pesimismus a zachmořenost Dostojevského. Mnozí v něm viděli proroka. Autor životopisu Dostojevského píše, přitažlivost Dostojevského spočívá v jeho pohledu na lidskou přirozenost v tom, že jsme iracionální, sobečtí. Sebedestruktivní. To znamená, že všechno, co se dnes děje, je podle Dostojevského. To si myslím. Co můžeme udělat s tím, že takhle žijeme? Dříve se nám líbila radostnější literatura, zamilované romány, a dnes stále více. Myslím, že možná právě proto dojdeme k šťastnějšímu životu. Ano, tak řečeno přes Dostojevského. Přes takové věci, ano. Když se na svět díváme přes tmavé brýle. Pokud nosím tmavé brýle, jaké jsou mé další kroky, chápu? Aspoň máš realistický pohled na svět. Neoslepuje tě. A co mi tato realita dává, to chci vědět. Že budeš chtít rozjasnit tento svět. To považujete za výsledek? Ano. Ne to, že upadnu do nějaké deprese? Ne, to není deprese. Je to jen nutnost nápravy. To znamená, že díky Dostojevského pohledu budu chtít být na světlo, to si myslíte? Myslím, že ano. Je to to, co vy neustále říkáte, pochopení toho zla, které je ve mně? Přesně.